Ahoj lidi, já jsem Janko, já bych vás chtěl srdečně pozvat na herní portál Blackstar. Ahoj, já jsem Steve a jsem ze serveru Blackstar. Na Blackstaru se mi líbí aktivita adminů, mnoho výhod, tak neváhej a přijď. Blackstar je můj nejoblíbenější server. Prostě začali si nás tam lidé oblíbovat, chodí tam dost často, začínají mít prostě respekt k adminům. Akorát ti nováčci, no, jak přijdou, tak prostě nechápou, co mají dělat. Ahoj, já jsem Jira, jsem ze serveru Blackstar. Na Blackstar se mi líbí a je to super server, kvalitní admin tým, výborná hratelnost, prostě doporučuju.